Chomutovský zoopark má kromě zvířat také tento umělý potůček. Celý zoopark je v uzavřeném lesním areálu, kde vidíme konec. Šipky, jezdí zde taky lokálka Amálka. A zde je konec onoho umělého potoka a dále nahoru se vyčerpá voda a cirkuluje zde. A přicházíme pomalu po cestě s největší pravděpodobností k výběhu některého ze zvířat. A již z dálky vidíme, že to bude velbloud dvouhrbý, který zde přebývá ve výběhu u vodní plochy. A právě takto je pojatý celý areál zoologické zahrady. Na druhé straně se můžeme podívat na pasoucí se zvláštní kozy. A zde vidíme velblouda.